Takže čau lidi, zdravá stran CZ u našeho dalšího dílu Radan Farmaří série 2. Omlouvám se za svou dlouhou neaktivitu, ale bohužel mám spoustu věcí na práci, třeba školu, kamarády, školu. No a prostě je toho hodně. Tak se za to omlouvám, tak vám tu chtěl jsem dneska vynahradit, dneska je neděle, 24. No, mám tady iVolant zapojený. Jak vidíte, tak tady budeme podmítat pořepce. No. Co bych vám mohl říct, prostě hraju na mapě Lhotka, more realistic mod. Jak teďka můžete vidět, mám more realistic. No, škodovku za tím 5,5 metru. Tak. A určitě potěším Tišnováky, protože se tam hodlám mít na školu na městí Míru nebo 2020. Tam je jakási zemědělská škola, tak tam chci jít. Je to maturita, třetí rok si můžu udělat výučňák. Je to ta výhoda toho, že prostě ten výučňák v tom je. Ten třeťák, že si ho můžu udělat, jestli chci, což já se svojí, jak kdyby, no já se svým tušením, že tu maturitu nevím, jestli dám, ale asi se fakt budu muset hodně učit, což není tak neobvyklý, ale prostě tu maturitu bych měl dát, není to nic těžkýho, ale ten výučňák bych radši chtěl, takže i tak dobrý, no. No, každopádně, zkoušel jsem na to 6 metrák, to mi to neutáhlo, nevím proč. Jenom bych to rád prostě dokultivoval, moc dlouhý to asi nebude teda, ale musím se do toho vlastně bych chtěl začít osejvat, takže v nějaký ty plochy určitě bych tak aj rád dodělal. Dodělal bych určitě na balíky, protože ještě nemám pořádně zbalíkovaný. No, na tomhle tom modu a na zetorech, co tady mám, tak se mi líbí to, že mají mod More Realistic Falling Falls, tudíž vlastně jak jedete třeba do kopce s plnou večkou a se na poli, jo, kdybych vyjížděl třeba z druhého. Měl bych třeba 87-11, za to bych si hodil BSP, nebo no prostě 9 tunku. Naložil dal tam nástavbu na 11 tun a začal bych to tady vyježdět, tak bych to nevytáhl a tady bych někde tady v tom kopečku zapadl. Takže proto se mi líbí ten mod, prostě jenom tak kvůli tomu, že fakt jakože přidává realičnost do té hry. Měl jsem to už minulej farming simulator, ale to nebylo ono. Prostě nebylo žádný klodný zetory, v tom nebyly vůbec žádný, teda tady se lidi hnedka rozhodli, že do toho budu začít předělávat módy. Takže paráda. Ještě teda nevím, kde mám sehnat ten gear tady vlastně na ten mod, jakoby ten řadící manuál gear, box do More Realisticu. Každopádně jsem včera byl vlastně se Smrtencem projet na motorkách, naposled asi. A viděli jsme tam 77-11, hral systém, jak tahá 4-dragničný pluh. Jsem ještě rozespaný, tak mě to omluvte, určitě se to všechno na hlase. Tahle 4 radličák, no co k tomu můžu říct, on to tahle šedou kopečka, tudíž tam víc namrvil, jak poorel, takže to se dá dělat. Jinak. No, teďka nahrám DX Story, protože budu muset dát na opravu noťas, takže někdy v prosinci to asi budu dávat.
A můžu potěšit ty, protože jestli slyšíte nějaký zvuky za mnou, no jestli slyšíte v tomhletom videu jako zvuky, tak že bych už vám mohl ukázat. Jo, tady vidíte to, že jak jsem zapadl, tady takhle jsem se začal rozjíždět. No tady jsem zapadl, což asi už nepůjde, ale tak dobrý. No. Každopádně jsem o něčem začal mluvit, jo, o tom noťasu a hlavně, kdo slyší nějaký zvuky, tak rozbila se mi chladící podložka, musím chladit větrákem, takže to moc, moc toho neuchladím a navíc, jak hraju díl, tak mi klesají FPSka a navíc, jak budu dávat ten noťas do opravny, tak budu asi týden čekat nebo takhle, protože tam je co si s grafickou kartou, tudíž to asi budeme muset poslat na to, na opravu, na to šipu a uvidím, co vlastně budou tuhle. A myslím, že to mám ještě v záruce, když nevím, ale myslím si to. Takže doufám, že mi vymění grafickou kartu nebo opraví a od vlastně toho, že fakt tohle, tak už to jo, budu si pořizovat sakra. Budu si pořizovat tečka to, novou chladící podložku teda. A je to jakýsi, už ani nevím název, ale vím, že to je podložka za tisícovku, tudíž to bude asi jako vánoční dárek spíš pro mě za peníze, co dostanu od rodiny. A budu si kupovat vlastně tady to. Mám tam vlastně jakoby nastavitelné otáčky, kdykoliv si to můžu uzamknout ty otáčky, takže když o to zavadím prstem, tak už se nebudou tohleto. Potom můžu si tam zapnout podsvícení, mám tam USB vstup a myslím, že ještě na sluchátka, co se taky vyplatí. Protože když vedle mě bude sedět bratranec, bude se třeba koukat, jak hraju LS-ko, tak mu to můžu píchnout na sluchátka a nebude kecat. Že neslyší. Každopádně, jak jsme s kamarádem rozjeli nový Let's Play kanál, ještě jsme tam nic netočili, ale budeme točit. V kanál, když tak dám do popisku, když si na to vzpomenu, tak doufajte, že si vzpomenu. Zatím tam ještě žádný videa nejsou, protože ani já, ani kamarád nemáme vůbec čas. Teďka si bratrancův strejcek pořizoval Suzuki 750 4x4. Má to vlastně, je to vlastně čtyřkolka, kdyby mi nepochopil. Je to spíš ATVčko než čtyřkolka, jo. Ono je to vlastně zase stejný, ale jde tam o to, že to má vlastně tři rychlosti zpátečku, vlastně dopředu jízdy dopředu a to nejlepší, co na tom je, tak to má zemědělský převod. Tudíž, když pojedete s tímhle tím do lesa nebo takhle, tak nemáte problém tohleto. Má to vlastně uzávěrku diferenciálu, má to 4x4, což je dobrý. Dále, co to má docela dost dobrý, tak to je ta rychlost. Ono to má v papírech psaných 75. Ale co jsme tak na tom včera jezdili, tak to vytáhlo nejvíc, co jsme se tak koukali. Na poli to už fakt jako, že někomu se zvedal kufr, ale jsme na tom dva. Mě se to trochu zvedal, ale protože vlastně jsme letěli nějakých 98 a skákali jsme přes ryby, přes všechno. Tudíž děkuju na ten svým strýdovi, že se mnou nevymlátil, on by nikdo nepochopil, tak proto jsem mi fuckshotov. Když se mnou točil, teď potom rozjel vlastní kanál. Co tak koukám, tak škodověnka je docela dost to. Umatlaná, tak budeme muset pak umýt za odměnu. Že je hodná. Tak jo. Zajímavý. Posunu se dojet.
Každopádně teďka se u nás nic neděje. Je to prostě takový to nemastný neslaný. A i kvůli tomu, že já vlastně se moc nepohybuju teďka na tom, protože fakt teďka musím se učit. Do toho ještě zkoušejte, když se učíte, tak si někam chodit ven. Jde to, ale chodím jen tak na fotbal, protože jakože ten fotbal nic špatného pro mě. Ten prostě pohyb potřebuju. Než bych byl nějaká... Než bych byl nějaký holdegron, jo, ale tak ono přece jenom každý ten pohyb potřebuje. Takže si zajdu, zkuším to tak... Ono se to stejně sečka veme. Když se na to ještě nedošlo, tak používám sečku vlastně toho... Ale to vám můžu ukázat, nebo budu je teprve kupovat, takže... Používat značku Taritu, což je vlastně, že vám to i rovnou začne podmítat. Ještě by to někde měla být jedna sečka, už to je na H, to začíná. Máte docela dost modů, jakože moderealistik, ale není jich až tak. Jo, tady horš. Používám ještě tady ty dvě, takže asi koupím tady tu 8 metrovku a mrsknu za Fenda. Mám tady Fenda vlastně 824, i když ta nevím, jestli to asi ne. Takže uvidím, za co to zapřádnu, ještě tak vemu kejsa. Takže ještě fakt nevím, ale... Kam tady, to je hrozný, protože... Pořádně nefungují rychlosti. Tady na tom modu vlastně nefungují pořádně rychlosti na tom moderalistiku, takže to musíte šlapat sám. A většinou se vám to nepodaří šlapat všechno. Bo ne ušlapat jako šlapka, jo, ale tak... Podaří se vám to jako, že těma pedálama uřídit všechno. Každopádně ještě jsem chtěl jet orat se 7745, mám tady 4 radičný pluh, protože nic menšího jsem tady nesehnal, more realistika, nic jiného. Za to bych se vzhledem omluvil, že prostě 7745 s 4 radičákem. Ono už to taky moc sranda není, protože akorát vás to jakože tahá do jiných sfér. Totálně, protože zkoušel jsem ale fakt jakože rovný polek za farmou hnedka. Tu trojku, myslím, že to je trojka a jakože udělal jsem pár řádků, otočil jsem, jakože večer to otočil jsem pryč, takže přece jenom jsem se tam nechtěl tak týrat. A tady bych měl začít dělat okraj, a ještě tam mám, myslím, že dole. Spola. Takže, co na to říct prostě, tady to je... Sakra. Víte jo, třeba tady prostě se mi špatně... reagoval volant, takže tohle to ještě, ale tady už to trošku, že špatnou reakcí vám to není. No mě omluvte na chvilku, já se budu muset vysmrkat. Dobře, já jsem zpět. Doufám, že se s tímto strojem rozjedu. A co pak to tady máme? Se zapořazení. Dobře, už vím všechno, takže já se pak ještě kouknu, jak se má řadit správně. A je to teda dobrý, no. Myslím, že to takhle zjistil pěkně.
Každopádně ono to, jak se to tak, jakože není to, nevypadá to tak, jak se to udělá, že neumím řadit. Takže vlastně, když to tak řeknu, tak nějaký ty jízdy už za sebou mám. Třeba 52, 11 nebo takhle, jo. A navíc ještě jenom za čas tam byla možnost si řídit, zařídit ve Feltce. Ve Strejda má, nebo Strejcek, no, dá se říct, že Strejcek má rozbitou Feltcku. Nebo ne rozbitou, ale ona už je bez papí, jakože bez techničáků, páč to propadlo. A jim se to nechtěl prodávat, tak to prostě přestavil, aby to mohlo jezdit, aby jsme se s tím mohli jen tak zablbnout na kolnečkách, takže ono to vlastně hnedka za barákem mají obrovskou louku, která je z půlky jejich, ne, vůbec na tom nic nedělají, tak se tam prostě, tak vlastně se tam dá zajezdit, jo, není problém prostě. Nejlepší na tom je vlastně, že ta Feltska je totálně vyšvachtaná, takže tam na tom, no, spíš ta řadící páka, takže se tam na tom naučí každý během chvilky. Je tam strašně lehký, kdybyste si koupili třeba, vím, že si otec koupil Oplu, nebo Opla Astru, Oplu, Opla Astru si koupil, no a samozřejmě co se nestalo. Jestli si to chce zkusit, tak jsem si to zkusil, samozřejmě řazení je strašně těžký, protože vůbec mi tam nešly ruknout kvality, ta řadička se prostě chovala úplně, že měla odpor vůči tomu zařadit, takže... Asi někde otočím. Jestli to slyšíte, jestli slyšíte nějaký vrzání, tak asi jste pochopili, že už hraju s volantem. Teďka nějak budu muset... To, ještě jsem vlastně nesekal louky, takže z toho by taky mohlo být video. Bůh vzal, já nevím, Fenda, zapojil bych si za to v nějakou rotačku dozadu, dopředu a jel bych sekat. No to, žádný špatný nápad, ale... Jak se to víme. Teď se mi to nějak nepovedlo. No. Paráda, ty. Teď jsem vám ukázal, jak vypadají naše škarpy. Už to radši ukázat nebudu. No, stává se to prostě tady. S tou škodovkou to nevyberete až tak. Když výhoda té škodovky je, že se jen tak převrátit prostě nemůže. To vím už s námi, protože ona fakt se nemůže vůbec převrátit. Leda, že by se s vámi utrhl, což málo kdy hrozí. Jak vidíte, tak tady mám hlínu pevnou, myslím, že jakože jsme do ní přisypali i cement. Ne, to si zase dělám srandu, ale fakt vidíte na tom, že to je docela rozsilný beton. Tak kdybyste pásli koně na betonu. Když jsem představoval vlastně Model Realistic Mod otcovi, tak se mu to dost líbilo. Samozřejmě hnedka co šel udělat, tak vzal plnou vlečku hřebky, vzal 87-11 a jel do kopců. Tak jo, vyzkoušet, jestli to fakt bude reálně.
Musím si to zkusit někde nějak jinak vytočit. Každopádně teďka se budu pokoušet i o nějaký filmečky, každopádně s randupem možná budeme točit nějaký potom vánoční, zase nějaký speciály, ale to asi nebude tak žhavý. Protože chce jenom randupy už se do toho asi nebude chtít. Ono už se mu nechtělo tak minule, jak víte, hraju na low grafiku, protože opravdu se mi to nedá hrát teďka v poslední době na nějakou vyšší. Každopádně na ty okraje moc mistra nejsem teda. Jediná výhoda toho je to, že bych měl vlastně tu. Jediná výhoda toho, že vlastně neumím ty okraje, je to, že vlastně mám vlečku nebo sečku, která vlastně tak kdyby skultivuje a hnedka to zase, takže. Tam je tady zase výhoda v tom, že i když tady budu dělat nějaký přejezdy potom přes to, tak ta vačka, ta... ach jo, právě mi to nemyslí, když ono děti to myslí. A víte, že to je tahač. Nyní se, abych se asi s váma rozloučil, protože to takový 20 minut už teďka zase bude mít. Já nechci dělat moc dlouhý videa, protože se mi to pak strašně seká. No, ne seka, ale prostě mi to ten Vegas strašně hází do nějakých mizerných kvalit. Takže já bych se s váma rád rozloučil, každopádně mějte se a u dalšího videa čau. Co je tady o tom? Redukce převodovky.